Všichni, máme tady další video ze Spooky Season edice a dneska se podíváme na další děsivou verzi do známé pohádky, dneska se podíváme na Růženku. Já jsem původně na dnešní video měla naplánovanou jinou pohádku, ale vy jste si o Růženku hrozně psali, tak jsem tu svoji původní trošku jako odsunula a dneska se právě podíváme na Růženku. Na začátek vám chtěla hrozně poděkovat za reakce na první díl tady té jako nový minisérie, což byl teda Popelka. Já jsem to jako vůbec nečekala, ale vám se to video strašně líbilo. Z čehož mám jako obrovskou radost, protože mě hrozně bavilo ho natáčet, takže jsem říkala, že tady chtěla rozebrat ještě další pohádky. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like, odběr, komentář, sdílení. Fakt mi všechno tady to hrozně pomůže, budu mít z toho obrovskou radost, podpoříte tím jak mě, tak můj kanál. A to bude asi všechno na začátek a vrhneme se rovnou na video. Pokud byste si mysleli, že se dneska zase podíváme na verzi bratří Grimmů, tak ne, ne, ne. Dneska bude muset zabrousit ještě víc do historie. Já jsem to taky nevěděla, já jsem myslela, že ta jako původní creepy verze je od bratří Grimmů a pak jsem si přečetla verzi bratří Grimmů a vůbec jsem nemohla uvěřit, že tady to skutečně bratří Grimmové napsali, protože to bylo dost jako slabý odvar toho, jak ta pohádka původně vypadala. S tady tou dnešní verzí bude muset zabrousit až do roku 1634, když Giambattista Basil napsal pohádku Sole Luna Italia jako součást jedné svý pohádkové sbírky. A já bych dneska nejradši u toho slova pohádka dělala všude uvozovky, protože tady to rozhodně jako pohádka není, minimálně z toho našeho pohledu. V roce 1697 pak tady tu pohádku přepsal Charles Perrault jako The Sleeping Beauty, kterou známe teda i od Disneyho třeba. A až v roce 1812 přišli bratři Grimmové a napsali pohádku Little Briar Rose, což byla ta verze, kterou jsem myslela, že budeme zkoumat a nakonec ne. Takže to bylo takový jako historický okýnko o vzniku Růženky a můžeme se rovnou vrhnout na náš dnešní příběh. Náš dnešní příběh teda začíná narozením princezny, která se oproti nám známý verzi nebude jmenovat Růženka, ale teda Thalia. A taky oproti té naší známý verzi tady nemáme sudičky, nebo aspoň sudičku, ale máme tady astrologii a různý mudrice, protože její taťka byl asi trošku jako astrohou a měl rád horoskopy a tak právě nechal sestavit svoji dceři horoskop. Ti nakonec teda přišli s tím, že princezna si se bude krásná, všechno dobrý, ale viděli velký nebezpečí v úlomku lnu, což je takový jako dost konkrétní tvrzení, nebo dost konkrétní horoskop, ale dobře, necháme to bejt. Král to vzal dost směrodatně a nakázal teda přinést do hradu všechen len, konopí a další podobný materiály, ze kterých se dá přísnit. Což jako dává smysl, když vaší dceři z toho hrozí smrtelný nebezpečí a vy se rozhodnete si to jako všechno natáhat do domu. Nechám úplně královu logiku, jestli nad tím vším jako chtěla mít přehled nebo to někam schovat a doufat, že se tam jako Thalia nedostane. Nevím, jo? Nevím. A jak teda princezna rostla, tak byla taková jako zvědavá. Jednoho dne seděla v okně, protože to je věc, kterou princezny dělají dost jako pravidelně, vždycky někde sedí v okně nebo dlouze pozorujou krajinu z okna a právě tam viděla stařenu, která si nesla nějaký jako vřeteno, na který měla namotaný právě ten len a byla jako zvědavá, co to je, protože to logicky nikdy neviděla a tak si nechala zavolat stařenu k sobě do komnaty, protože prostě je to princezna a nebude přece nikam chodit. Nebo takhle jako, já třeba vím, jako jak pomalu chodí po schodech moje babičky, proč princezna nemohla prostě slíst dolů, když to jako chtěla vidět a to nikomu jako nedošlo, nebo si nikdo nevšiml, že ta paní má u sebe len, který značí pro princeznu jako velký nebezpečí a opravdu ji tam prostě k princezně dovedl, protože pochybuju, že by paní trefila k princezně do komnaty sama, že? Stařená k ní teda přišla, princezna se tak jako prohlížela, co to nese a pak to vzala do ruky a právě jeden úlomek toho lnu jí zajel pod nehet a píchl jí a princezna upadla prostě do toho stavu, který oni si mysleli, že je smrt. Za chvíli se dozvíme, že to nebyla smrt. Každopádně stařenu to fakt jako vyděsilo a utekla pryč. Takže možná prostě byla trošku víc fit, než jsem si myslela, že jako dokázala utíct. Protože v té pohádce se doslova psalo, že teda ta stařena utekla, protože se lekla a běží dodnes
OK. V téhle verzi teda s princeznou neusne celý království, ale král je naprosto zdrcený tou tragédií, která ho postihla, a nechá teda princeznu přenést do jednoho ze svých letních sídel, kde ji teda položí na trůn, dostane přes sebe takovej jako baldachín a sám odjede do jiného hradu svýho, protože prostě na tady tom místě nemůže dál být, což jakoby chápu. Na druhou stranu, teď se jako dostávám k tomu, že oni se tam všichni mysleli, že prostě Thalia je mrtvá a on jí neudělal ani jako pořádnej pohřeb, a zrovna oni byli v té době jako hodně, hodně věřící. Když se to jako spojíme s reálným historickým kontextem, tak jsme jenom nějakých 50 let předtím, než byly čarodějnické procesy. A to byla jako doba, kdy byly ty lidi jako hodně, hodně věřící. To se jako nebáli, že když jí neudělají ten náležitý pohřeb, že její duše nikdy najde klid nebo něco takového. Navíc, kdyby král jako trošku počkal, když už jí teda jako nechtěl pohřbít, tak by zjistil, že její tělo se nerozkládá, tím pádem asi není mrtvá. Po nějaký době, my nevíme, jak dlouhá doba to je, tak vyrazí na lov nějaký král. Ten právě se dostane až do míst, kde spí ta Thalia, a jeden z jeho sokolů vletí do toho hradu, kde právě Thalia je. Král teda ho se jako snaží volat zpátky, ale sokol to trošku jako ignoruje. A tak on teda chce vejít do toho hradu a podívat se po svým sokolovi. Nechá sluhu zaklepat na ty dveře, protože král teda očividně neklepe, ale nikdo mu neodpovídá. A tak král nepadne jako nic jiného, než vzít žebřík a vyšplhat do jednoho z otevřených oken a dostat se tak teda do toho hradu. A on tak jako prochází různě ty komnaty, hledá toho sokola, nikde ho nemůže najít, až pak narazí na místnost, kde je ta Thalia. On teda věří, že spí, takže na ní zkusí zavolat, a pak zjistí, že asi úplně nespí, že to bude nějaký jako vážnější, a tak začne plakat, protože mu jí je prostě hrozně líto. Pak se tak jako vzchopil, protože zjistil, jak krásná Thalia je. V té knížce se píše, že mu celým tělem začala proudit krev, a já jsem si přesně jistá, kterým hlavně místem mu ta krev proudí. Dál se stane jedna dost taková věc, která mě hodně, hodně, hodně zarazila, když jsem tady tu verzi kdysi dávno poprvé četla. A to je teda to, že on vezme Thalii, donese ji na nějakou postel a v knížce se píše, že vykoná plody lásky. Což doufám, že všichni rozumíme, co se tam děje, protože já to slovo nechci říkat, jelikož YouTube by s tím měl jako problém a já se vůbec nedivím. Takže on prostě udělá to, co udělá, aby jako ulevil ty rozprouděné krvi, a odjede zpátky na svůj hrad. Tam na Thaliu nějakou dobu jako nemyslí, prostě tak jako žije dál svůj život. Sokola očividně nechal sokolem. A já jsem upřímně jako fakt zhnusená, protože ten král si zase myslí, že Thalia nežije. A je mu to očividně úplně jedno a je to odporný a je to tady hrozně romantizovaný a úplně mě to štve. Jenže je nám teda úplně jasný, že tohle je doba, kdy antikoncepce úplně nefungovala. Král si myslí, že Thalia nežije, takže nemá jako sebemenší důvod si dávat pozor, a stane se přesně to, že Thalia otěhotní a po 9 měsících přivede na svět dvě děti, dceru a syna. A mě docela jako zajímalo, jestli je možný porodit prostě v komatu. Našla jsem skutečně případy, kdy ženy porodily přirozenou cestou, zatímco byly v komatu. Je teda jenom jako pár případů na světě, je to docela jako kuriozita, taky jak často se vám stane, že těhotná žena upadne do komatu, ale může to stát. Dokonce jsem našla případ, kdy žena po mozkové smrti dokázala jakoby donosit dítě. Oni nějak na ní hrozně jako dávali pozor, dostávala různou výživu, stimulovali jí základní životní funkce a nakonec teda porodila císařem, a potom, co teda porodila to svoje dítě, tak byla odpojena od přístrojů, dokonce to stalo v Česku. Ta holčička se jmenuje Eliška, což vlastně je jméno, který vybrala ta žena ještě když jako žila. To byla jen taková jako malá odbočka, protože mě to zajímalo, jestli to jako je reálně nějak možný. O ty děti se začnou starat dvě víly, které je chtějí přiložit matce k prsu, aby se ty děti mohly nakojit. A nevím teda, jak moc víly byly zběhlý v anatomii lidského těla nebo jaký práce s dětma, protože to mi sice jako napsaný, že se je snažili přiložit matce k prsu, ale že ty děti nemohly to prso najít. Místo toho teda
začali cucat Talin prst a jak hodně cuceli, tak se jim povedlo vytáhnout ten trn toho lnu a Talia se probudila. A já přísahám, že v téhle pohádce není normální snad vůbec nikdo, protože Talia není udivená tím, kde to je, nebo co se stalo, nebo kde se tam vzaly ty děti, nebo tím, že to jsou jako její děti a s kým je jako má. Ale ona vezme děti a hnedka jak automaticky úplně miluje. Miluje je víc než cokoliv na světě a přiloží si je teda k prsu a hnedka začne kojit, což je úplně jako normální reakce na to, když se po nějaký době zbudíte z komatu. Třeba po roce minimálně, protože když jenom vezmeme, že 9 měsíců byla těhotná, nějakou dobu tam ležela, klidně rok byla v komatu, hned jako se zvedne v pohodě, začne kojit svoje děti. V té době někdy asi zmizí i víly, protože Talia teda dokojí ty děti a zjistí, že je v tom hradě úplně sama, ale je tam prostřený ten stůl. A někdy v téhle době si taky král na Talii znova vzpomene, zatímco si teda žije svůj spokojený život ve svý hříši. A rozhodne se teda, že zase pojede na lov a pojede se na Taliu podívat. A mě by fakt zajímalo, co by se stalo, kdyby on tam přijel a zjistil, že Talia pořád jako v tom komatu, protože očividně by teda mrtvá nebyla, protože když by nežila, tak už by z ní byla jenom kost. A co by se jako dělo? No já to možná jako nechci vědět. On tam teda přijede a řekne Talii, kdo je, co se stalo, jak se to stalo, že ty děti jsou jeho a Talia se do něj zamiluje. Já jsem si fakt málem ublinkla, když jsem to četla, protože já si nedokážu říct, že by mi tohle někdo řekl. Já jsem řekla, ježišmarja, my jsme spřízněný duše. Podle téhle knížky od tohohle momentu jejich pouto je prostě silnější než kdy předtím. Jak silný asi bylo předtím, když jeden z nich nebyl při smyslech. On s ní teda zůstal několik dní, pak se s ní rozloučil s tím, že musí teďka prostě odjet, ale že za nějakou dobu za ní zase přijede a vezme jí sebou do svého království. To jsem vám ještě ani neřekla, že v jeho království na něj čekala jeho manžel. Takže nejenom, že král je úplný prasák, ale ještě to je záletník. By the way, když tam teda ještě byl, to zapomněla říct, když jako byli spolu, tak pojmenovali jejich děti a jejich děti se teda jmenujou Měsíc a Slunce, proto právě se ta pohádka jmenuje tak, jak se jmenuje. Já jsem nechtěla, aby ten název zůstal nevysvětlený. Království, teda jeho manželka, začne mít podezření, že se něco děje. Má správný podezření, jak víme. Král prostě musí pořád na Talii vzpomínat a při tom vzpomínání asi nemůže být potichu, ale prostě tak jako náhodně vykřikuje jejich jména a ta manželka to teda zjistí a zavolá si k sobě svého sekretáře, který ho takovým jako vydíráním a vyhrožováním donutí vyzjistit, kdo teda ta Talia je a zjistit, jestli teda skutečně má poměr s jejím manželem. On teda zjistí, že jo, a to královnu jako absolutně rozzuří. V tenhle moment se ještě dokážu do královny vcítit a mě jako bylo líto. Král stálý tam je vyjádřený jako úplně nejlepší pár na světě a královna jako mrcha, že vlastně je naštvaná, že její manžel má poměr. Tady teda ale končí čas, kde já si královny zastávám, protože královna vyšle toho sekretáře, aby přivedl ty jejich děti. Takže ona pro ně pošle s tím teda, aby Talii řekl, že si je žádá král. Talia má radost, že jako taťka si bere na víkend děti nebo tak. Královna potom chce teda po kuchaři, aby ty děti připravil králi jako hostinu. Jenže teda kuchař na to nemá žaludek, ale bojí se královny, takže jako přislíbí, že všechno bude. Ale ty děti teda dá svý manželce, aby jako na ně dala pozor, aby se o ně starala a tu hostinu připraví z dvou jehňat. Král ani královna teda nic nepoznají. Ona zavolá prostě krále na večeři a král se teda rozplývá nad tím, jak dobrý jídlo to je. A král nám vždycky jako přizvukuje, ať jako jí, že to je jako z jeho vlastního. A on to teda takhle řekne několikrát, ona to řekne několikrát. A pak se král za to na ní kvůli tomu rozlobí, což já jsem teda jako úplně nepochopila. On se prostě jako rozhořčí na ní, že samozřejmě, že to je z jeho, že ona do toho vztahu vůbec nic nepřinesla. Což jako je věc, za kterou ona prostě nemohla, on se jako akorát směje, že je chudá, nebo já jako nevím. A odejde teda na nějakou jako vilku, která stojí mimo ten jejich hrad, aby tam jako vychladl. A královna se teda
se naštve a řekne si, že tady to nebyla dostatečná pomsta, protože on si reálně myslí, že král teďka právě snědl svoje vlastní děti, jo. A pošle teda sekretáře znova k Thálii, pošle tentokrát pro ní a Thálie jako má radost, že teda uvidí svého milovaného krále. Já se fakt musím smát a zároveň vnitřně plakat, protože to je takovej bizár. A přijede teda do toho království, ale tam jí teda nečeká král, ale královna. A královna na ní teda spustí, že se jí tahá s jejím manželem, což ona teda chudák jako doteďka neví. Nevím, jak moc si povídali, podle mě toho moc nestihli, když se reálně viděli pár dní, ale ona vůbec neví, že její král jako je ženatý. A tady začíná taková jako trošku klasika, protože královna místo toho, aby nějak jako obviňovala svého manžela, protože on přece je ženatý a začal si s nějakou jako cizí holkou, tak obviňuje tu holku, že svedla jejího manžela a Thálie si teda snaží vysvětlit, že ona za to vůbec nemohla a je v tom úplně nevinně, protože ona ani nebyla jako při smyslech, když teda spolu něco měli a že teda mají ty děti, ale že prostě k tomu došlo takhle. A královna teda nejenom, že si pořád mele to svoje, ale nechá připravit i hranici, prostě zapálit hranici, na který chce nechat uhořet Thálii a dovede ji teda na nádvoří a Thálie se to snaží oddálit tím, jako jestli si může aspoň svlíknout šaty. A královna ji nechá si ty šaty svlíknout, protože je prostě chce, protože jsou hrozně hezký, vyšívaný zlatem, perlama samozřejmě. Mě by jenom zajímalo, kdyby tomuhle jako fakt došlo. A královna potom přišla v Thálijiných šatech, jestli by si toho král jako všimnul, nebo jestli vůbec neví, že Thálie nějaký takovýhle šaty má. Thálie při tom svlíkání dost křičí a svlíká se pomalu a jednu vrstvu pod druhý a oni měli jako 150 různých vrstev a košilek a spodníček a tak, takže tak jako pomalu svlíká. Tomí jako zaslechne i král a běží se jako podívat, co se to na tom nádvoří děje a uvidí tady tu spoušť. Chce teda nějaký vysvětlení, co se to jako děje a královna na něj vybalí, že teda ovšem ví a že jak mu chutnala večeře, protože to byly jeho děti a když jako řekla, že jí ze svýho, tak myslela fakt ze svýho a on je teda úplně jako zhrozený, znechucený a nešťastný, protože mu bylo hrozně ousko z toho, že si jako nevšiml, že jí svoje děti, ale reálně jak byste si toho mohli všimnout, že jo. Přikáže teda to, aby byla do ohně svržená královna společně s tím jejím sekretářem. Královna teda jako je pure evil a sekretář tomu dost napomohl. Na druhou stranu, já se jako tady nechci úplně zastávat sekretáře. Já nevím, jak bych se na místě sekretáře jako rozhodla já, protože samozřejmě příčilo by se mi strašně moc udělat tady to, ale ona mu jako fakt vyhrožovala mu, že jestli neudělá prostě to, co chce, tak už ho nikdy nikdo nenajde, ani živýho, ani mrtvýho. Nebylo to úplně košer a on jí měl fakt jako strach, takže to mě zase jako přišel takový trošku dost ostrý trest. A teda to samý chtěl udělat i s kuchařem, o kterém on si myslel, že mu dal sníst jeho vlastní děti. Kuchař teda přijde s tím, že počkej, tvoje děti jsou jako v bezpečí, já jsem na to neměl žaludek, má je moje manželka. Mezitím teda tam dojde jeho manželka, dá mu ty děti, je vlastně šťastný konec tohodle příběhu. Thálie s králem se teda vezmou a žijou šťastně až do smrti a z kuchaře se stane komorník, takže všichni si jako polepšej. K tomuhle nemám co říct, protože jestli vám přišla drsná popelka, tak tohle je jako úplně zabijácký. Nechápu to, podle mě v té pohádce není normální nikdo, kromě teda toho kuchaře, kde třeba je otec Thálie, protože o matce tý se tam jako vůbec nemluví, ale kde je ten otec, to už se tam nikde nepíše, jestli jako třeba přijde na svatbu, protože já bejt otec Thálie, tak odtáhnu Thálii zpátky domů, řeknu jí, že má stockholmský syndrom a seženu jí ty nejlepší odborníky, aby se o ní postarali. Každopádně tady to bude do mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak já budu moc ráda za like a odběr. Užívejte si spooky season, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!